Jiří Vodlický, poutkání proti celku vrchoviny. Trenére, trávník před dnešním kláním prošel testem v podobě deště a sněhu, avšak obstál. Bylo přesto ve hře dnes přesun na umělou trávu na Mlýnskou ulici? Vůbec ne. Saša a kluci ten trávník mají výborně připravený a to hřiště se tím sněhem akorát trošku zalilo, takže hřiště bylo velmi dobré. Dnes jste provedl opět trojitou změnu v základní sestavě. Jak hráči snáší, že například i přes dobré výkony některé zápasy nezačínají v základní sestavě? To je otázka pro hráče. Já se snažím o to, aby k tomu přistupovali tak, že musí být svým způsobem na tohle mentálně odolní. A už jsem několikrát zmiňoval, že nemáme hráče, kteří by byli vyloženě náhradníky, takže to se samo o sobě nabízí. Máme tým dostatečně široký a je potřeba, aby ti hráči rotovali. Takovou mám představu. Jak jste byl dnes spokojen s výkonem svých svěřenců? Hlavně na konci bylo důležité, že jsme udrželi chladnou hlavu při některých ostrých zákrocích hostí. No, nejprve bych chtěl říct, že to utkání bylo nesmírně těžké. Ten soupeř byl velmi kvalitní v přechodu do útoku a my jsme sice měli výborně zvládnutý začátek, nedali jsme branky, naštěstí do poločasu ano, ale měli jsme druhý poločas mnohem víc kontrolovat hru, což se nám nedařilo do takové míry, jaké jsme chtěli. Naštěstí, ale tak, jak teď bylo zmíněno, to se nám podařilo hlavně v těch posledních 15 minutách. Takže jenom chci opakovat, nesmírně těžký soupeř a kluci si s tím poradili. Hodně vidět je Williams, věkem ještě dorostenec, který se objevuje pravidelně na hřišti a dnes zakončoval například do břevna. V čem vidíte jeho silné a naopak slabší stránky, na kterých musí ještě pracovat? Tak ty začnu těma slabšíma. U něho je to tím, že je to ještě mladý hráč, tak samozřejmě má tam taktické nedostatky, ale to je otázka času, až si přivykne a zvykne na ten mužský fotbal a hlavně český fotbal. No a ty jeho přednosti jsou patrný. Je to za prvé rychlostně dobře vybavený hráč, technicky zakončení oběma nohama, takže je to takový komplexní útočný hráč. Poslední otázka, čím si vysvětlujete, že navzdory dobrým výkonům nenachází cestu na údolní více diváků, kteří na podzim chodili v hojném počtu? Tak na to odpověď nemám. Chtělo by to asi udělat nějakou anketu. Dobře, budeme se snažit. Díky za rozhovor, ať se daří. Děkuju. Čau.